Utkání zahájeno, než se jde dopředu. Jeho akci zastavuje Atušov a bude se vylučovat po 5 sekundách. Skinner. Shen už je před bránou, ale nakonec Kotouč za ní a potom obrovská šance Tavarese. Tečovaná střela, hazovat se bude v ruském obraném pásmu. Já bych sázel na horní tyč, že tohle ten puk škrtl o horní tyčku. Tavares tam měl vynikající palebnou pozici, mířil nahoru, pojďme se podívat. Ano, horní tyč. Teď zachránila Barulina a Rusko. Ovečkin. Kovalčuk. Radulov. Zkusil to na Tereščenka a teď tedy Bernier měl obrovské štěstí. Tereščenko zblízka trefil. Nevím, jestli by kanadský brankář dokázal nějak zareagovat. To byla obrovská šance ruského mužstva. Určitě by nedokázal zareagovat z takovéhle bezprostřední blízkosti. Byla nádherná přihrávka a ten puk byl trošku na hraně, takže Tereščenko nezvládl zvednout nad lapačku. Trefil Bernierovo rameno a věřte nebo ne, byla to první střela Rusů na kanadskou branku, aspoň podle oficiálního zápisu. Rusové hodně zjednodušili hru ve středním pásmu. Teď je to Afinogenov. Jeho klička už je před bránou a Bernier včas sklapl betony. Ještě Nikulin má možnost vypálit. Je ostřela, Bernier připraven. 3-2. Nikulin, nabízí se ještě Ovečkin. Nikulin vrací zpátky Afinogenovovi a Bernier vyráží Ovečkin. Ještě nedorážka. Kotouč je stále ve hře a má ho Neš. Po těch 6 minutách, které potřebovali Rusové na rozkoukání, je tu parádní hokej z obou stran. Neal ztrácí a je tu protiakce. Radulov a Kovalčuk 2-1. Radulov a Burns přesným obranným zákrokem teď sebral Rusům šanci. A další zásah. Burns teď dvakrát osvědčil výtečný postřeh, protože zasáhl tu přihrávku přesně čepelí gole. Přestože gól nepadl, viděli jsme mnoho šancí na obou stranách. Strhující tempo Rusů i Kanaďanů v utkání, z něhož pouze vítěz zůstane v turnaji, poražený odjede domů. Rusko-Kanada po první třetině v Bratislavě 0-0. Neal a teď Clutterbuck pálí a Barolin vyráží. Stále Kajgorodov je ostřela a Bernier připraven. Kuljomen se snaží dorážet. A teď úplně volný. Speca najíždí proti Barolinovi a dává gól. Kanada vede 1-0. Obrovská chyba v obraně. Speca, čas 35-32. Kanaďané vedou. Rusové se nechali unést tou šancí a dorážkou, kterou tam měli. Speca zůstal, jak se říká, za bukem. On v této chvíli už ujíždí pryč. A ruští obránci na ně úplně zapomněli. A to zakončení. Šubho. Rychlá střela zápěstím. Bez váhání. Barolin je bezmocný. Speca tu je za střelce. Teď to zase potvrdil. Jeho čtvrtý gól v turnaji. 7 bodů v 7 zápasech. To je vizitka Jasona Speci. Graňányho nabídka před brankou, Tavares, obrovská šance, ještě dorážka. Barolin vyráží, ještě Skinner se snaží opět bránu a Barolin má Kotouč pod svými rukavicemi. Stuart a Tavares se ještě přetlačují s Rusy, ale to už nebude nic vážného. Za brankou do sebe zaklesnutí Jemelin a tady zůstává ležet Ilja Kovalčuk. Kovalčuk dostal hokejkou do obličeje, ale já mám takový pocit, že to byla hokejka spoluhráče, že to nebyl soupeř, i když hlavní rozhodčí má zdviženou ruku, takže se asi bude vylučovat. Kovalčuk dostal pořádnou ránu do obličeje, ale já bych si myslel, že to byla ruská hokejka. Pojďme se na to podívat, jestli tam někde objevíme. Tavares dorážel. Teď Kovalčuk. Je ještě v pořádku. Ještě úplně v klidu.
A tady je Tavares v souboji s ním. Teď. A je to jeho ruská hůl jednoznačně. Byl to Tereščenko, který trefil Kovalčuka svou holí. Ano, ano. A Kanaďané budou pikat. Tak teď byli rozhodčí nepozorní, pokud se bude trestat tento faul, a vypadá to, že ano, protože John Tavares je poslán na trestnou lavici za hru vysokou holí. A vzhledem k té krvavé skvrně, která je dostane 2+2. Docela výrazná, dostane, ano, už to je na světelné tabuli 2+2. Tavares je v tom ovšem tentokrát jednoznačně nevinně. Kovalčuka trefila hůl, jeho spoluhráče Tereščenka, který je tady opřený o mantinela, čeká. Tavares ukazuje, já jsem nefauloval, dávejte příště lepší pozor, pánové. Tak. Moje hokejka vysoko rozhodně nebyla, já jsem dorážel, snažil jsem se hrát. A ještě jednou ta situace, kde máme Tavarese, on je kolem Kovalčuka se motá. Byl tam nejblíž, tak proto. Ale hokejka jeho je jednoznačně dole namířená dolů, tam no, o tomhle není pochyb, to je Tereščenkova hůl. Rozhodčí to viděl ze skrumáže, on možná neviděl přesně, která ta hůl pískal rozhodčí, který byl v té chvíli někde u červené čáry, to je ten problém. Určitě, ale ten neměl o moc lepší výhled. Neměl, určitě ne. John Tavares na trestné lavici, poměr sil na ledě se vyrovná. A Rusové, poté co se Kalenin vrátí do hry, budou mít k dispozici přesilovku, která bude trvat 2 minuty a 43 sekundy. Tady je bez masky Jonathan Bernier, brankář Králů z Los Angeles. Podívejte se na jeho rozehrávku až na útočnou modrou čáru, na Stewarta. Tavaresova dorážka z bezprostřední blízkosti. Tam to všechno začalo. Tavares mi přijde neuvěřitelný v tom, jak dokáže každý puk ve své blízkosti trefit. Ze vzduchu, backhandem, forehandem. On se prostě do všeho trefí. Rozhodně tady působí lépe než loni. Dave Nonis, generální manažer kanadského týmu. Trošku no-nis pro nás. No-name-is. Ne, tak pozor, má za sebou, vedle něj seděl Bob Nicholson, to je viceprezident, takový vedoucí kanadské výpravy. No a tady je Denis Zarypov, který si tady během turnaje vyhlížel nové plexisklo pod helmu. Zarypov udržel útočné pásmo. Ovečkin, další šance. Morozov a hra přerušená v době, kdy Kotouč v kanadské bráně, ale byl jasně slyšet hvist a je z toho strkanice mezi Bercem a snad Arťuchinem. Tady je kanadský obránce Mark Method, kvůli kterému se hra přerušila. Ten hvist přišel bezpečně předtím, než Kotouč přešel před brankovou čáru. Kanaďané v plném počtu, Tavares, než před brankou, Nešova klička vedle. Ještě Neil, Tavares a Barulin se stačil přemístit. Ještě Tutin a druhá třetina končí. Pár šťouchanců ještě možná padne, ale žádný gól už ne. Jedinou branku zápasu dal zatím tento muž, Jason Spezza, ve 36. minutě schovaný za ruskou obranou. Překonal Barulina, Kanada si do kabiny nese náskok a Rusové varování. Mají před sebou 20 minut na obrat, jinak v turnaji končí a pro Vjačeslava Bykova to bude velmi nepříjemné vysvětlování, pokud by jeho tým tady v Bratislavě neuspěl. Kanada-Rusko po 2 třetinách 1-0. Chvilku se u střídačky zdálo, že naopak jim hrozí trest za 6 hráčů ve hře, tak zase to přehnali potom s tou výměnou. A teď šance pro Nikulina, který pálí vedle a puk je u kanadské brány. Pozor, odkud se Kotouč odrazil. Jestli byl v bráně, to uvidíme za chvilku z opakovaných záběrů. Tak už něco víme, gól není. Gól neplatí.
Od té přestávky, při které se zkoumal videozáznam po střelení Kulina, takový neuspořádaný hokej z obou stran. Kane. Další Arťuchinova strážka s Clutterbeckem. A Arťuchin dostane 2 minuty. Teď byl Tavares úplně volný před bránou. Kajgorodov z posledních sil. Bern stále drží útočné pásmo. Šance pro Fanafa. A teď už Kajgorodov musí vyhodit, tak dokonce si zaútočí a Kajgorodov najíždí proti Bernierovi. Obrovská šance a gól. Kajgorodov při vlastním oslabení vyrovnává. Wow, tak to smetnul klobouk. Čas 49:07. Ruští fanoušci na nohou, ale ty nejčerstvější nohy v budově má tento muž. Kajgorodov po ubráněném oslabení a Zacharkin, starší trenér, ho chce obejmout snad na střídačce. To je neuvěřitelné, co Kajgorodov teď dokázal. V době, kdy už se zdálo, že absolutně nemá sílu. Po takhle dlouhém střídání oni Kanaďané taky tam byli dlouho. Jediný, kdo je čerstvě, je Fanev, který se ho snaží dojet, ale to je neuvěřitelné, kde vzali ještě tu sílu obhodit si 2 Kanaďany a zakončit celou tu akci nádhernou střelou. Otřepali se rychle. Kalinin. Kovalčuk. Zinověv. Kovalčuka má na levé straně. Kovalčuk zpracovává rukavicí. Před brankou připravený Radulov, ale nedostává se k puku a navíc teď takový hraniční zákrok proti obránci. A obrovská šance a je to gól, který dává Ilja Kovalčuk. Rusko otáčí skóre a Kovalčuk dává stejně jako před 3 lety v Kanadě gól v pravou chvíli proti tomuto soupeři. Tenkrát prodloužení ve finále a dnes 7 3/4 minuty před koncem třetí třetiny. A zase výborná přihrávka Radulova, který byl za brankou. Nejprve tam díky takovému hraničnímu zákroku získal puk a pásmo. Pak si počkal. Kanaďané byli rozhození, hlídali si svoje strany, ale nikdo nehlídal Kovalčuka. Tohle to je trestuhodné, nechat takového střelce mezi kruhy volného. On našel tu skulinku mezi betony kanadského brankáře Berniera. Během 3 minut a 8 sekund se situace dramaticky obrací a Rusové vedou. Hazování v útočném pásmu Kanady. Na něm je Tavares, snaží se vybojovat puk. Neal, před ním padá Tutin. Neal stále s Kotoučem. Přidávka před brankou. Fanaf, ještě Bern spálí vedle. A to bude asi kanadský konec, protože Kotouč opustil ruské obranné pásmo. A Rusové slaví vítězství ve čtvrtfinále 2-1. Nádherný hokejový večer v Bratislavě, který končí smutným odchodem Kanaďanů a obrovskou radostí ruských hokejistů, kteří si ale dnes prohlédli peklo zevnitř. Byli na pokraji vyřazení, nehráli dobře a neznali recept na kanadskou obranu a výtečného Jonathana Berniera. A potom během 3 minut otočili skóre a dnes uslyší ruskou hymnu jako vítězové. Byli rozhození, nervózní, ale Kajgorodov je zachránil tím svým opravdu fantastickým výkonem oslabení. Nejprve přes minutu bránil v oslabení a pak dokázal, pak našel ještě dostatek sil a šikovně se protáhl kolem Kanaďanů. To byl ten zlomový moment, který zachránil Rusko v turnaji. Uvidíme, co na to řekne kapitán Kanady Rick Nash. Rick, how important was the first period? You had 17 shots. Do you think that was the breaking point of the game? Yeah, we were all over them. The goalie made some nice saves. You know, we just we shot ourselves in the foot. It was a bit tough. You know, they played a bit better for the last 10 minutes. What about the tying goal? They scored shorthanded. Was it some kind of mistake from your team? Yeah, it was a killer. We dominated the whole power play. We had lots of chances. Both teams were tired. You know, we can't let them score there. Thank you very much.